Nic jako univerzální mikrofon neexistuje. Když začínáte, nemůžete si dovolit mít několik typů mikrofonů a audio zařízení. Takže co s tím? Můžete uspůsobit natáčení svým možnostem. Například, pokud máte jen jeden ruční mikrofon a více účinkujících, tak si mohou mikrofon podávat. Narazil jsem na spoustu podcastů, co tak dělají. A není to nic hezkýho, hlavně pro diváka. Ve zlatém věku umělé inteligence se můžete snažit zvuk všemožně vyčistit. Například Adobe nabízí skvělý nástroj pro vyčištění zvuku a zbaví vás ruchu, aby táhne hlas. Pokud jste zdatnější zvukaři, můžete si se zvukem pohrát v některém z programů na úpravu zvuku. Pomocí equalizéru, kompresoru a filtrů na odstranění šumu dokážete svůj zvuk také výrazně posunout. Ale hlavně se snažte na zvuk myslet už při natáčení. Věta "vyřešíme v postprodukci" vás bude v následné postprodukci hodně bolet. Pokud ale chcete nějaký levný mikrofon koupit, tak si hlavně vždy položte otázku, k čemu bude, jestli na přenosy nebo videa, na rozhovory nebo ruchy. Pokud jako já většinou dojdete k závěru, že na všechno, tak vás klamu. Univerzální mikrofon neexistuje a běžte šetřit. Pokud chcete opravdu improvizovat za pár peněz, můžete si pořídit sadu Komika Vimo C nebo ideálně Vimo Q, pokud budete chtít nahrávat více než dva účinkující. Mikrofony sice na kameře nebudou vypadat moc hezky, ale jako klopáky svůj účel splní. To ale není vše. V Číně si můžete pořídit za stovku plastový držák, který vám z tohoto mikrofonu udělá hentku. Říkáte si Horste, ale to nemůže být všechno. Tak máte pravdu. Pokud budete dostatečně kreativní, můžete mikrofony použít i jako ruchové mikrofony. Sice vás čeká dost práce s čištěním zvuku, ale na jedné svatbě jsem schoval tyto dva mikrofony do květiny u oltáře. Pod upravený zvuk dáte potichu nějakou instrumentální skladbu, která zakryje zbývající nedostatky vašeho zvuku. A výsledkem je zřetelné ano ve videu. Zvuk je velmi citlivá a opomíjená věc u videa. Hlídejte si, ať hlavně nenahráváte přebuzený zvuk. To znamená, ať vám neleze do červených do nuly. A pokud si chcete různou techniku vyzkoušet, hledám parťáky pro moji tvorbu, tak se neváhejte ozvat. Táže se vás, pane Dominiku Bittmane, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Eliškou Juřicovou. Ano. Děkuji vám. Táži se vás, slečno Eliško Juřicová, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Dominikem Bittmanem. Ano. Děkuji vám.